Takže ahoj, já vás všechny zdravím a tak vítám u dalšího videa. Teď jste se mě hodně ptali, jak je to s tím novým eventem, jelikož vlastně VGčko vyčinul ten event 3-4 dny dopředu, než začne. Byste si mohli přečíst, o co vlastně půjde. A VGčko to dalo dneska, až když začal event. Docela super to bylo, většina z vás nevěděla, o co půjde. Teda, už si to přečíst můžete, ale pořád se mě ptáte, takže jsem se rozhodl, že to video udělám. Ať se zbavím těla z těch otázek. Tady jsem tak už tady byl, hraje se teda o M4 FL10, což je sedmičkový autoloader, který má vlastně ten speciální autoloading, jako mají italský Metka. Byl vlastně úplně první ve hře, který měl tady ten autoloading. A získáte ho tím, že 7 dní v týdnu, ne 7 dní v týdnu, prostě 7 dní, začalo to dneska pátek, do příštího pátku, budete mít každý den 10 bitev, při kterých se počítá váš damage. 10 poškození je vlastně jeden point. Tady máte i někde napsaný, to tady, jo. Každý 10 HP poškození vám vynese jeden jarní emblém. Tenhle ten tank potřebujete mít 160 000 poškození, a jelikož máte vlastně na to jenom 70 bitev. Vaše průměrné poškození, abyste ten tank získali zdarma, musí být 2285, tak nějak plus minus nějaký desetiny. Počítal jsem se na kalkulačce. Tak jestli chcete kamufláž, to už jsem nepočítal, potřebujete mít o 2000, no, máte 20 000 poškození víc, budete mít asi 2,5 tisíce average zhruba. Co se týče odměn před M4 FL10, tak ty prakticky nestojí za zmínkou. Dostanete 150 000 kreditů, jeden den prémiho účtu, to asi jediný, co je tady v pohodě. 10 posilovačů volných zkušeností a 5 posilovačů bojových zkušeností. A jsou základní, takže to je takový nic prakticky. Jediné, co vám tak doporučím, tak to hrát asi s vyššíma týrama, kde ten average máte, protože i když je to od 5 do 10, tak to úplně tak pětkou nezahrajete. Je 2-3 fakt asi na 5 se neudržíte. Doporučuji hrát 8 až 10. Na mém vedlejším účtu jsem si to s 1376 dělal. Tak, aspoň si držím ten average, který bych měl mít. Máte mít, jak jsem říkal, 2285, tam měl jsem tam asi 2600 na ten average. Za těch 10 her, takže asi tak. Takže já vám děkuju, že jste dokoukali video a doufám, že vám to pomohlo, že už nebudete mít nějaký dotazy. Jestli jo, případně, tak se mě ptejte do komentářů, rád odpovím, rád pomůžu. A jo. Mějte se a hodně štěstí s eventem.